Ahoj, jmenuji se Tereza Varvažovská, je mi 15 let a bydlím v Ústí nad Labem. Teď jsem byla přijata na střední školu, obor sociální činnost, po které by jsem ráda vystudovala vysokou školu pedagogickou, jelikož by jsem chtěla pracovat s lidmi. Od malička sleduju soutěže krásy a díky Dívce roku se mi splnil sen být součástí takové soutěže.